život je příběhem člověka, který se tělem i duší věnuje řadu desetiletí rozvoje oboru ošetřovatelství a který unikátním způsobem propojuje svět zdravotnictví s oblastí sociální. Jaroslava Pečenková působila během svého života jako zdravotní sestra u lůžka, dále jako staniční, krajská i hlavní sestra ve fakultní nemocnici Hradec Králové. Převaha té mé činnosti byla samozřejmě na dětské klinice. A na to nejvíce vzpomínám je samozřejmě role staniční sestry s docentem Polákem, který byl vedoucí lékař na oddělení batolat. Musím opravdu říct, že vzpomínám nesmírně na tu aktivitu a na tu snahu lékařů nás učit, prostě posouvat ty naše odborné znalosti a my sami jsme měli veliký zájem o to se vzdělávat, proto já velmi těžce nesu dnešní situaci, která se v rámci vzdělávání sester vyvinula. My jsme se byli moc rádi, když v 60. roce doktor Dobeš otevřel takzvaný doškolovací ústav v Brně, který je dneska Národním centrem pro vzdělávání na lékařských oborů. Jaroslava Pečenková stála také u zrodu nového studijního oboru na Královéhradecké lékařské fakultě. Já jsem vlastně v roce 90, kdy nastoupil jako ředitel porevoluční doktor Drašner, který byl pediatr, tak mě přesvědčil, ať s ním jdu pracovat jako hlavní sestra fakultní nemocnice v Hradci Králové. Takže já jsem od roku 90 do roku 97 pracovala jako hlavní sestra tady ve fakultní nemocnici. A z tohoto titulu se mi podařilo ve spolupráci s děkanem lékařské fakulty, docentem Bartákem a profesorem Marešem, který byl přednosta Ústavu sociálního lékařství, otevřít bakalářské studium ošetřovatelství. Takže od tohoto roku vlastně do dnešní doby nám vlastně absolvovala to studium asi 800 sester. Stála u zrodu celostátního odborného časopisu ošetřovatelství nebo Královéhradeckých ošetřovatelských dnů. Přesah má i do sociální oblasti. Aktivně pracovala na odboru sociálních věcí a zdravotnictví magistrátu města Hradec Králové i jako pracovník linky důvěry. Je členkou Ústavu sociálního lékařství Univerzity Karlovy a dodnes se aktivně zapojuje jako členka etické komise fakultní nemocnice Hradec Králové, lékařské fakulty a fakulty vojenského zdravotnictví. Současný přednosta Ústavu sociálního lékařství docent Býma, který mě vždycky jednou týdně vezme na tu fakultu, já jsem v kontaktu a vzhledem k tomu, že jsem členkou sociální komise pro komunitní plánování pro seniory a členkou rada jmenovala komisi pro aktivní stárnutí, tak já materiály, které tam vlastně získám, můžu dát k dispozici pro výuku studentů, takže my se v podstatě doplňujeme různým způsobem, se obohacuju já a obohacují oni mě. Jaroslava Pečenková je člověkem, který rozdává úsměvy a dobrou náladu. Jak sama říká, prožila naplněný život a návod, jak ve stáří nerezignovat, je podle ní jednoduchý. Mít stále o něco zájem, koukat se dopředu a něco užitečného dělat.